celá tahle ta přednáška je z mé strany spíš jako takový určitý poselství toho šlechtitele o tom, jak vlastně by se mělo přistupovat ve šlechtění k hospodářským zvířatům. Tady máme teda název, proč je dobré míti spokojené krávy. To znamená všechny hospodářská zvířata, která chováme, tak předpokládáme, že je dobrý, aby byli spokojení, protože ze své zkušenosti víme, když jsme spokojení, tak máme prostě dobrý život. I ty zvířata by měly mít dobrý život, když už nic kvůli ničemu jinému, kvůli tomu, že prostě nám poskytují spoustu potravin a bude to víc efektivní a nebudou tak umírat a podobně. Ale ono to není tak jednoduchý, protože se mi to neposouvá. Otázka je, máme k těm zvířatům přistupovat tak, že je to zdroj potravin, anebo je to součást našeho života, to zvíře, který máme buď rádi, nebo nemáme rádi a využíváme. Já osobně si myslím, že bychom k němu měli přistupovat s láskou a s empatií, protože to je živý organismus, který nám neposkytuje jenom potravu, ale který nám zároveň jakoby doplňuje naše životní prostředí. Máme k němu nějaké emoční vztahy a i ty krávy mají emoční vztahy a veškeré zvířata mají svým způsobem emoční vztahy. A když si vezmete zvíře jako takový, tak k hospodářským zvířatům se dlouhodobě přistupuje tak, že by měli poskytovat čím dál tím větší produkci. Hospodářská zvířata podstupují selekci neboli šlechtění. To znamená, že my vezmeme teda ty zvířata, které máme a řídíme jejich reprodukci. Řídíme to, jak se rozmnožují. To je ten výběr rodičů následující generace. My si třeba řekneme, že krávy by měly mít více mléka nebo by měly mít větší přírůstky, když se jedná o masný skot, a vybereme jako rodiče následující generace v poslední době za použití složitých matematických metod, tak vybereme ty, u nichž víme, že ty potomci budou mít více mléka nebo budou lepší růst a podobně. Tohle to těm zvířatům děláme. A ujišťuji vás, že v poslední době je to určitý takový mlýnek na maso. A celé ty populace těch hospodářských zvířat tím procházejí. A mění se v určitém směru, jak jsme jim to nařídili. A teď je otázka, je to zodpovědný nebo to není zodpovědný? Pokud máte rodinu a řekne se o vás, že jste zodpovědný člověk, tak přemýšlíte o tom, jak byste měl jednat, aby se té rodině dobře dařilo. V práci, když jste zodpovědní, tak tu práci děláte dobře a podobně. A stejně tak bychom měli přemýšlet a být zodpovědní, co se týče šlechtění zvířat, protože ty zvířata vlastně máme my v péči. Když se podíváme na dějiny, tak člověk získal zvířata, zdomestikoval je a ty domestikovaná zvířata s ním žijou už stovky let. A když se podíváte tady na ty obrázky, tak se velice změnily. Protože člověk vlastně od začátku aplikoval nějaký výběr. Vybíral si třeba zvířata takový, který byly nejvíce zvladatelný, který se mu nejvíc líbily a podobně. A hodně dlouho to šlo vlastně pomaličku. Ty zvířata měly možnost se přizpůsobit tomu životu s tím člověkem. A proč to člověk dělal? Člověk získal teda zdroj potravy,
nejrůznějších, nejenom zdroj potravin, ale nejrůznějších zdrojů, jako třeba kůži na boty a podobně, a taky pracovní sílu. Vlastně z toho hospodářského zvířete se využije téměř všecko. I ten hnůj na hnojení polí a podobně. No ale zároveň získal i spoustu povinností, protože se o to zvíře musí starat. A teď chci jenom vám říct, že většinou se obecně, jako když mluvíte s laiky, kteří nevědí nic moc o zemědělství nebo o šlechtění, tak si myslí, že teda genetické založení se mění zejména přímými úpravami. V dnešní době lze sáhnout do genomu i hospodářských zvířat a zanést tam genetické změny, které se dědí z generace na generaci. Ale jak tady píšu, je to možné, ale zatím to není moc prakticky využitelné. Zatímco šlechtění, jak už jsem říkala, se používá dlouhodobě, je vyzkoušené, je používané a třeba od té, řekněme, druhé světové války, případně od 90. let minulého století, tak vlastně celé šlechtění dostali do ruky matematici. Matematici a zároveň i ty genetici. A tím pádem vlastně je tady nástroj, který jsou-li k dispozici data, jakože ty data jsou, protože veškeré ty populace těch hospodářských zvířat jsou v kontrole užitkovosti, měří se, jakou mají užitkovost. Máte data, ve kterých se dozvíte rodokmeny desítky let dozadu, desítky generací dozadu a podobně. Máte možnost vlastně změřit genom a používat genomickou selekci. No a tím pádem ta změna genotypu, kterou můžete tím šlechtěním navodit, je úžasně silná. A ty změny tam jsou velice rychlé. No ale kam to pak vede? Prvně nějaký cílený výběr rodičů vedl ke vzniku plemen. A ty plemena se už tenkrát velice lišily od původních druhů. A teď, ještě když se to všechno zintenzivnilo, tak vzniká u těch plemen třeba u krav vysoká a jednostranná užitkovost. Takže máte plemena krav, které jenom dojí. Jo? Máte plemena krav, které jenom rostou. Stejně tak hlavně u drůbeže, to si ještě ukážeme, jak se tam posílila schopnost růstu a podobně. Ale zároveň jako nic není bez důsledku. Takže tady nám vzniklo spoustu záporných dopadů na ty zvířata, které se změnily v jednom směru pozitivně pro nás, ale v druhém směru třeba ztrácejí plodnost, ztrácejí životaschopnost. Takže tady opět záměrný výběr a vznikly vám krávy, dojné krávy a masné plemena v skotu, který se pak významně liší od těch původních. A vede to taky k tomu, že čím více je to zvíře specializované, čím více je citlivější, což je daný genotypem, tím více vy musíte upravovat podmínky chovu, aby to zvíře přežilo. Musíte mu dávat lepší ustájení, musíte mu dávat lepší krmení, musíte mu dávat prostě větší péči. Když to neděláte, tak máte velké ztráty. Proč to člověk dělá? Člověk to dělá pro potraviny. Přiznejme si, potřebujeme potraviny. V současné době lidi chodí do Albertu, Lidlu a Penny Marketu, kde je spousta potravin. A neuvědomují si, že vlastně všechno to závisí na hospodářských zvířatech. Pokud nebudeme mít hospodářská zvířata, musíme začít pěstovat třeba vis
ale my se musíme dobrat někde k té bílkovině a podobně, protože máme zodpovědnost vůči tomu člověku. Takže se snažíme nějakým způsobem šlechtit zvířata, aby měli vysokou užitkovost mléčnou, masnou, aby produkovali vejce, protože prostě potřebujeme to. V současné době se také, jak tady kolega, předřečník poukázal, tak se používá spoustu technologie pro to, aby ta pracovní náročnost, která je spojená vlastně se zemědělstvím, aby byla poměrně nízká, aby byly nízké náklady. No a vzniklo nám něco, čemu už dlouho se říká živočišná výroba. My nechováme zvířata, my máme živočišnou výrobu, to znamená, vyrábíme maso, mléko, vejce. Ještě jsme nedospěli k tomu, že by krávy jaksi produkovaly rovnou mléko v krabicích a podobně. No, tam je ještě nějaký mezistop. Tady, když vezmeme vlastně tu zodpovědnost vůči zvířeti a ty podmínky toho chovu, tak kdysi dávno žili zvířata společně s lidmi. No, ten sedlák, leckdy, když byl chudší, tak byl rád, že prostě sdílí tu svoji osedlost s těmi zvířaty, leckdy dům ze zvířaty a podobně. A to se postupně změnilo. Já si ještě pamatuju, v 80. letech byly vazný stáje skotu, kde teda ty krávy celý život stály uvázaný na provaze, nebo spíš na řetězu. Dneska máme volné stáje skotu, dneska máme volné stáje skotu s těmi robotickými stájemi a dojícími roboty a máme tam všechno možný robotizovaný, ale pořád je to živý zvíře, který nám poskytuje tu potravu a my bychom se k němu měli takto chovat, měli bychom na něj takto nazírat. Ono tohle to vypadá jako legrace, že šlechtitel hospodářských zvířat je vlastně takový doktor Frankenstein, který vytváří obludu. Ale podívejte se, jak to dopadlo s brojlery, kdy se teda šlechtily masná plemena drůbeže na rychlý růst. Tohle to je jak hmotnost, tady vidíte hmotnost brojlerů v 35 dnech věku, kdy v současné době v 35 dnech věku, vlastně tady je 56 dní věku, pardon, tak prostě těsně před porážkou. Teď můžete porážet brojlery v 56 dnech věku a už máte krásného obrovského ptáka, ale je to vlastně ještě kuře. Kuře, který prostě nemůže už dál žít, protože to neutáhne jeho srdíčko, který má bolesti v nohou, protože ta jeho tělesná soustava už neunese a podobně. A tadyhle, takhle, v této velké hale, ta se naskladní jednodenníma kuřatama a v těch 35 až 56 dnech věku těch kuřátek je tam prostě záplava bílých velkých kuřat, které se prostě potom odvezou na jatka, kde se usmrtějí, rozporcují a vy si to pak kupujete v Albertu jako laciný kuřecí maso. A to většinou jako lidi nevědí. A všechno tohle je díky tomu, že prostě se dostaly ty kuřecí plemena do toho mlýnku šlechtění a někdo zapracoval na tom, aby se správně vybírali ty rodiče další generace a tak dále. No, ono to hodně to vede teda k tomu, že se upravují potom životní podmínky a tak, ale to není kvůli tomu zvířeti, to je kvůli tomu, aby těch zvířat do té porážky přežilo co nejvíce a neumřeli vám třeba na to, že prostě to srdíčko to neunese. Tady to tak nějak shrnuji, že u těch brojlerů se snižuje kvalita kostí a zároveň nejenom, že se snižuje kvalita kostí, těm kuřatům není dobře. Ty kuřata, když stojí, tak je všechno bolí. Jo? No, mají problémy imunitního systému a podobně. Tady to je belgický modrý.
tak to neštěstí není tak enormně rozšířený plemeno, ale zase zjistilo se, že existuje gen, který způsobuje hypertrofii svalstva beder a jíždí, jak je tady vidět. No a tím pádem tyhle zvířata trpí na to, že mají horší porody, mnohem horší porody. Protože prostě ty krávy v místech, které by měly porodit to tele, tak mají mnohem víc masa, než by měly a podobně. A to je spíš taková určitá zajímavost. Já se teda dostanu teď k holštínskému plemeni. To je celosvětově nejrozšířenější plemeno pro produkci mléka. Dojné plemeno skotu. A to právě ho postihla vlastně taková ta selekce na tu zvýšenou užitkovost, mléčnou užitkovost zhruba od nějakých těch 80. let minulého století. Ty krávy, řekněme v těch 60. letech, byly mnohem víc osvalený a měly i vyrovnanější ten metabolismus celkově. V dnešní době jsou to takové mašiny na mlíko, jo? Že prostě tam je velká kostra, na který visí to srdce, plíce, temeno, jsou poměrně málo osvalený a dojej. Na rozdíl třeba od českého strakatého plemene, ale to už se říkalo v těch 80. letech, který je tak víc osvalený a produkuje teda víc masa, tak tahle ta kráva dojí i tehdy, když jaksi už na to nemá. Jo, když už ten organismus jede na doraz. Jo, třeba má méně žrádla, menší výživu a všechno tohle. Ale ta kráva pořád dojí, protože to má zakodovaný v těch genech. A ona si o to neřekla. To plemeno jsme vytvořili my prostě tím svým, že jsme chtěli mít intenzivní plemeno, který bude intenzivně dojit a my do toho budeme muset dávat málo peněz. Takže tam došlo prostě změnou genotypu k té predispozici k velké užitkovosti. Ale třeba na začátku laktace ty krávy nenakrmíte tak, jak by potřebovaly. Kráva, když se otelí, tak začne dojit. Jo, začne laktace a ta produkce mléka, denní produkce mléka vystoupá třeba na 40 litrů denně. A ta kráva potom už bere tu energii a stavební látky ze svých tělesných rezerv, protože ani nestačí sežrat to, aby tolik krmiva a tolik živin, aby to pokrylo ten prudký nárůst té mléčné užitkovosti. Tudíž často se tam projevuje hlavně na začátku laktace metabolická nerovnováha. Jakmile se objeví metabolická nerovnováha, ty krávy jsou citlivější na jakýkoliv podněty, jsou více nemocný, snížila se celkově životaschopnost, zvýšila se náchylnost k nemocem. Zároveň tyhle krávy opravdu se krmějí hodně třeba jádrem a podobně, aby se do nich docpalo co nejvíce živin. No, samozřejmě tohle je poznatek, který se teda objevil a o němž se všeobecně ví. A jelikož jsou tady ty šlechtitelské metody, které jsou poměrně hodně účinné, tak je možnost proti těm negativním důsledkům vlastně té jednostranné selekce bojovat, a to je při použití selekčních indexů. Řekněme už nějak 15-20 let chovatelé dbají na to, aby se neselektovalo příliš jednostranně a používají se selekční indexy. Do těch selekčních indexů se vlastně zapojují i takové vlastnosti, jako je plodnost, životaschopnost, zdravotní znaky.
A zase se to teda dá do toho mlýnku, toho matematického. Musí se ty znaky taky měřit, nejenom, aby se měřila užitkovost zvířat, ale měří se i výskyt chorob a všechny možné další fenotypy. Na tom zvířeti zkoumají se metabolické vazby mezi jednotlivými, nebo prostě metabolické vazby, které působí v tom zvířeti, jak se co ovlivňuje zároveň. No a při použití toho selekčního indexu tak se vybírají rodiče další generace tak, aby vlastně ta užitkovost tak nestoupala a podporovaly se i ty vlastnosti, které umožňují tomu zvířeti nebo tomu plemeni fyziologicky fungovat. No, protože to není to úplně jednoduchý. Má to za následek to, že ta užitkovost pak už tak nestoupá, i když třeba já si osobně myslím, že u holštýnského plemene jsme už téměř na té biologické hranici, co se týče mléčné užitkovosti. Tak, teď jsem se dostala ke konci, takže to poselství téhle přednášky je asi v tom, že lidé a zvířata žijí pospolu, že jsou souputníci. A že prostě musíme přemýšlet také ve prospěch těch zvířat, už jen kvůli tomu, že pokud to potlačíme všechno, tu selekci, jenom na to, aby jsme měli čím dál tím víc užitkovější zvířata, tak nakonec o ty zvířata přijdeme, protože ty zvířata to prostě nevydržejí. No? A tudíž my o ně musíme pečovat, aby jsme měli nějakou produkci potravin. Musíme se projevit jako zodpovědní chovatelé a dokázat tak, že zvířata nejsou něco, co využíváme, ale s čím žijeme a co je součást našeho života. Tak vám děkuju, že jste mě vyslechli.